Čau lidi, jak se máte? Já jsem Jážák a doufám, že mě znáte. A jsem tady, protože vám chci říct, že mám Discord, kde děláme soutěže o nějaké různé věci, tak jestli chcete, tak se můžete napojit. Toto je ode mě vše a užijte si video. Čus! Takže čau lidi, vítám vás z mého druhého videa na mém kanále a dneska tady budeme hrát Teamwork Obby. A plánuju z tohohle Teamwork Obby udělat nějakou sérii, že jo, společně jsem tady s tímhle Patolíza, nebo jestli na něho chci prostě. Já ti dám, jo, Patolíza. já ti dám. A je to jmenuje se Mražák, protože to je prostě z Mražáku vytáhlej. A Jo. budeme prostě hrát Teamwork Obby, no, jako co mám tak to říct, mám tady nějakou gun. Jo, kámo. přesně tak. Můžeme jít první Kolik já to držím jak nějakého vedu. To bude tutorial. Training tacos. Tutož! Takže ty to otevřeš, Press the red buttons. Takže a nebudeš to dělat, jo? Pojď. Já škoda. Dobře skáče, se bojím. Pes. Tak, teďka. A bum, a furt Tak, nějaké jdeme. tabulky na mě tady Jdeme. drží. Ale nechci už dělat tutoriál. Tak, přes lávičku. Bum, bác, bum. Tak, běž. Jestli mi schodíš. Neboj. Hahaha. Já tě nechci zhazovat, teda z toho chci Tak mít se dá. své. Že I'm sorry ladies, I just want to play fish. Ale jakože je to profesionální jako rybář, no. Jo. Má pejci do Jo. brtélu, takže to je trošku Ale potahání. kámo, já jsem No blbý. kam, dal Tak jsem to, more. Balans. Balance. A těch Tak tabulek teďka tady milion si zavřu. Takže, No, press the green button. OK, let's go. Jak spadl, kamo? já mám balonky. A on má balonky. Dáme. Come here. Easy. Furt nějaký, kamo. Jsi umřel. Já jsem taky zemřel. Ne, v pohodě. Proč jsem stal 4 nějaký skoro. Tak kamo, musíme tady hardit. It's raining tacos from under the sky. Tacos. Já jsem řekla Edward GG. No. Pick the correct door. A jako, jak mě vědět, co je dobře, tak asi to. Zelená. OK. Jen Jen růžová to může být. Tyrion, pipirip. Kámo, to bude hard. A jak beru zpět, není to hard ani hovno. Tam běž. Kamo, běž. Tu. Ježišmarja. Nechci nejlepší, kámo. 54 jsem dostal. A teďka jdeme prostě tady hard. Prostě dostal Počkej, kámo. 5%. Musíme teďka prostě speedrun, jo. Takže bum. A pojď. Bum a bum. Ty jsi zase chcípl. Ty jsi to udělal. Já jsem to neudělal. Ty jsi mě žuchnul. No jasně. J-all. Uhni. Běž. Let's go have a look. Boom. Jo, přesně Bác. tak. Ty mě furt tady strkáš, že jsi byl prasák. No jak co, já jakože. Tak co ne, jakože. No. Pick the correct door. Tak to je jasná green. Tady je to bílý jak stěňa. Very good weather. Já jsem Jarmí Petr. Musíš tady hardit. Jo, když jsem profesionál ve fish, tak budu profesionál i v tomto, že jo. Jo. Balončky. Balonečky, to jsi skupil nebo co? Ale jsme easy. Izak, dva špízle. Okay, Já bych tak teďka udělal, gravity. ty kolik to má. Hej, kámo, já bych udělal maximálně tady toto první, tu první řadu, a pak bych šel na ty na druhý pár, jakože. Jako. No, ale pak Jako už to máme jak ukončí. skočit. Jo, aha! Aha. Jo, máme tady nějaký. Jo. No, Tak nic. New best 18%. náse. Já jsem nevěděl, že takhle můžu skákat tady úplně jak nějaký. Já jsem taky nevěděl. Počkej. My to máme stisknout. Já jsem si neuvědomil. Uj. Bum. To je žlutý jak já, kámo. Já jsem taky Ty mě činil. skočil na hlavu. Já jsem ti neskočil na hlavu. New Best 22. Ale nelži. A nelžu. Invite new, tady můžu kamo poslat kamo jak nápon. OK, let's Happy. go. On to je taky velký.
To je masivní. Oj, čau, čau. Let's go have a look. To je více masivní než low tape. Já se vám přiznám lidi, já teďka nehraju přes svůj Axolotl účet, ale hraju přes Faxes Games, teda Faxes. Prostě, to je jedno. Mám prostě 2 účty. Někoho Ty máš 2 účty. No, ano. Aha. Pojď, dělej. Aha. Takže toto mám prostě jiný účet. S Atoxovým merchem. Alexův merch. Předražený jak svině. Ale je dobrý docela, jako dá Mezi se. tím ten Atoxův meč, který stojí 5 obuxů. On stál 10, on to musel zlevnit kvůli mě. Jsem to nutil. Ale já jsem si ho tady zezad. Je ten merch, ještě tam je Jo, Atox zezad. Ale já jsem se ho Tak zakryl, pojď. abych ho každý nemusel vidět. Rainbow, toto bude Duhový. poslední level, Tam v co češtině. uděláme. OK. Já Tak jsem pojď. jaký naspíděný. Pokud musíme teďka speedrun bez umřítí. To není úplně jako Rainbow. Jako já ti nevím, no. Musíš, kámo, nesmíme umřít. Jo, to tady prostě, kámo, bez úmrtí, musíme prostě, kámo, fast, jo, jako. Kámo, to kámo, řekne třeba, kámo, jako třeba 5krát, jako. Wolves, Počkat. dogs down. Dělej! Na druhou. Já myslím, jak se laguje. Let's go, let's go, let's go. Okay, to bylo divný. Pojď, otevři mi. Jo. Tak. To je krásný, to je krásný. Nebo víš co, dáme si ještě jeden bonus level, jo? Jako no, určitě no, jako 90 gameáků jsem dostal. Jo, takže push, jo, kam? Tlačit. Já tam mám se jít tlačit, si tlačit hovno. Let's the dogs down. Takže my to budeme, jo, takže my to, Aha. Já my si to tam tam musím dát, pušneme aby... a teď na to skočíme. Jsem spadl. Bum, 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 bum. Kámo, jdeme, jak na... nevím. Já mám grappling hook, ale za webuxy. Jaký fake, mám taky. Ej, ale debil. tak kámo. Takže Teďka. teďka to pushneme dolů. Uj. Musíš opatrně. Dobrý. No tak jo, ale tak to je těžký. Není to těžký. No tak když se ti chce, že jo. Však to se chce. Tak ty jsi debil. To prejkám naproto, no tak peklo už jak to naolejovaný. To je na oleju. Kámo, co jste za kravinu? Na to někdo dal baby oil. Asi pídedy. Kámo, hej, to se tak divně hýbe. To je. To můžu dát, kámo. To je tady nějakou jedničku. Mám nuba, kámo, mám děcku. Tak dělej. Snažím se. Boom. Tak Ten boky posouváš. Čekaj, ty já Pomůžu, jo? Já ti pomůžu. Ten... Protože jsem hodnej. A jo, ty jsi mě úplně zachránil. Jak to nedáš ty? Co jsi říkal? Nic. Tak. Kámo, ty tebe krásný. To Bazooka! To bož bazuku. OK, To dáme se jsme strašně moc další levely v dalším díle. Ano, jo. A že pro toto video je to všechno, bro, takže ty odběr. Já si pro tebe přijdu, vole.